Vítejte u cynické svině. Dnes si povíme něco o horoskopech. Ona už sama stavba toho slova horoskop je docela zajímavá. Člověk by si mohl myslet, že je to nějaký vědou vytvořený nástroj určený ke zkoumání horských masivů. Něco jako periskop, nebo teleskop, nebo kaleidoskop. No dobrý, to poslední jmenovaný možná ne. S kaleidoskopem byste byli schopni něco vyzkoumat, teda pokud byste byli opravdu hodně, hodně zhulení. Ale co se horoskopů týče, tak ty nemají nic společného ze zkoumáním, na tož pak s vědou, což je teda staví na stejnou úroveň jako ty kaleidoskopy, ale... No, abych uspokojil lingvisty, tak slovo horoskop pochází ve skutečnosti z řeckého horoskopos, neboli znamení času, nebo taky pozorovatel času. Ono to má hned několik možných překladů, ale všechny zní jako název desky nějaké středně populární punkové kapely. Co je všem horoskop prakticky vzato? Je to v podstatě mapa, diagram nebo tabulka zachycující postavení nebeských těles v konkrétním místě a čase a astrologie tenhle ten záznam používá k předpovídání toho, co by vás mělo čekat v příštích dnech, týdnech, měsících, letech. Teda... Nemyslím, že by vás čekal tábor v letech. To byste měli docela spoždění. Ale k věci. Astrologie je nauka, která tvrdí, že poloha vesmírných těles v kombinaci s datem vašeho narození má vliv na vaše životní osudy a co vás očekává. Ono je to teda je ještě kapku komplikovanější, v základu astrologie bere v potaz 12 souhvězdí, přes které během roku z našeho úhlu pohledu projde Slunce. A to na základě toho, jak kolem něj rotujeme. té linii se říká ekliptika. Jestli vám tady tohleto zní nesmírně logicky, tak byste měli vědět, že těch souhvězdí na ekliptice není 12, ale 13. No a to proto, že dávní astrologové potřebovali stvořit zvírokruh, který bude mít 12 stejných částí tak z toho vykopli chudáka hadonoše. K tomu je hovadina dělit zvěrokruh na 12 stejných částí. Protože každé souhvězdí je jinak velké a tak v každém z nich stáví slunce různou dobu. Abyste pochopili, tak z hlediska astrologie je znamení aktivní v momentě, když přes něj přechází slunce. Problém je ten, že astrologie kašle na vlastní pravidla, tak jsou podle ní znamení aktivní i v momentě, kdy na jejich souhvězdích už slunce dávno není. Mám takový pocit, že lidi, kteří si myslí, že je v pořádku mít zvírokruh z 12 stejných částí, očividně jako děti selhaly v dokončení téhleté hříčky. A konečně je tu ještě ta věc, že se od do počátku astrologie pohla zemská osa, tak Slunce třeba do znamení Brana vstupuje 18. dubna, ale astrologie, která se pár set let neaktualizovala, počítá začátek Brana už 21. března. Tak co to sakra je? Reklama na hvězdnou předčasnou ejakulaci, nebo co? A pokud se vám zdá, že je těch absurdit pořád málo, tak kromě západní astrologie, kterou známe my, existuje ještě astrologie egyptská nebo indická a k tomu je tu celá škála dalších, nejrůznějších škol astrologie a všechny z nich si vzájemně odporují a každá prohlašuje, že jen ona je ta jediná správná. Jestli vám tady tohleto zní jako náboženství, tak jste na správný stopě. Ovšem, pokud necháme ležet astrologii pro zatím stranou, stejně jako ona nechala ležet chudáka Hadonoše, a přijdeme přímo k horoskopům, tak je nutné položit si otázku, jak je možné, že horoskopy sedí. Na no, nesedí. Jen jsou tak vágí napsány, že se v tom může vidět opravdu každý. Do praxe se tu pak uvádí tzv. Forerův efekt, což je situace, kdy se člověk podívá na seznam obecných prohlášení a stotožní se jen s těmi, která odpovídají jeho osobě a ignoruje ty, která neodpovídají. Což v konečném důsledku znamená, že člověku připadá, že je ten seznam obecných prohlášení přesně o něm. Mimochodem, pokud vás tohle téma zajímá, tak se podívejte na videa od kolegy z kanálu Maxilovi Démoni. Ten to tam potrobil mnohem hlubší analýze. Každopádně, já jsem si před tímhle videem dělal takový výzkum a v podstatě horoskopy na internetu a v novinách ve většině případů mluví o... o tom, jestli se vám bude dařit v práci, jestli se vám bude dařit v lásce, jestli máte šťastné nebo smolné období a jestli si v dohledné době užijete dostatek postelového rošamba. No a tyhle ty věci se dějí každému z nás znamení neznamení. Dokonce i mě. Přes zimu bývá venku naštěstí tma dost brzo, takže se mi občas daří i ta poslední jmenovaná věc. Možná už chápete, proč nenávidím léto. A konečně, hele, já nevím, Fakt si myslíte, že nějaký hvězdy mají vliv na to, jak budete žít? Pominuli skutečnost, že to zavání fatalismem a rezignací na snahu ovlivnit vlastní osud, tak bych chtěl připomenout, co jsou vlastně souhvězdí. Souhvězdí. Je to jen kupa hvězd, které jsou od sebe různě daleko a prakticky za to spolu vůbec nesouvisí. Navíc, co byste řekli, že je tohle? Tohle je prosím souhvězdí toho Kozoroha. By by mě fakt zajímalo, co ty lidi museli v minulosti brát za svinstvo, že se podívali na tohle a řekli si, hmm, to vypadá jako koza, budeme tomu říkat kozoroch. Pff. Nevím, co brali, ale chtěl bych to taky. Do kosmu tohle vypadá jako kozala ledá, pokud bychom se bavili o Laře Croft z roku 1996. Jinak to tak maximálně vypadá trochu jako logo hyzné federace ze Star Treku nebo jako bombardér B2 Spirit. Proboha, to tomu nemohli prostě říkat trojuhelník. A pokud si říkáte, že trojuhelník není dost poetické jméno pro souhvězdí, tak bych chtěl poznamenat, že už jedno souhvězdí jménem trojuhelník existuje. Takže jedno by mohlo být malý trojuhelník a jedno velký trojuhelník, když už máme velkou medvědici a malýho medvěda. Ani jako medvěd nevypadá, podotýkám. Ještě hůř na třeba takový Orion. Ten je sice mimo zvěrokruh, ale taky stojí za to. No, Prýmá vypadá jako tenhle gentleman s A ve skutečnosti to souvězdí vypadá spíš jako hodně nepovedený pokus o nakreslení dělohy. Zkrátka, souvězdí jsou fascinující, pokud se zajímáte o astronomii, tedy o skutečnou vědu a jde vám o to zkoumat vesmír. Pokud má někdo v úmyslu zajímat se o astrologii, tak bych vám spíš doporučil stát se šampionem v disciplíně zvané močení na dálku. Společensky vzato to je to zhruba stejně užitečné, ale v tomhle případě aspoň nebudete narušovat cizí životy. Teda pokud omylem nepřekonáte světový rekord a nezasáhnete někoho na tribuně, to by bylo možná ještě horší, než dostat oštěpem. Nebo kozou. Ostrý hra, víte co.